se s Ernestínou Velechovskou nepotkáváme poprvé. My už si spolu povídáme po několikáté a já mám z toho vždycky velikou radost. A musím říct si, že drahá Ernestínko, tím, že jsme spolu teď měli čas další v zákulisí, tak jsem zase měla možnost sama na sobě, tím, že jsme si spolu povídali, zažít, jak velké vhledy máš a jak velmi rychle dokážeš člověku otevřít možnosti, které mu život právě nabízí. A přestože vypadáš velmi křehce a něžně, tak vím, že dokážeš opravdu z osudy lidí udělat velké divy. A tak na samý začátek Ernestína Velechovská, vědomí srdce, nebydlí odsud daleko, přijela k nám z Bechyně. Jsi duchovní učitelkou, terapeutkou a vedeš lidi k jejich vlastnímu srdci a k jejich vlastnímu štěstí. A kdy ta tvá cesta nastala? Tak já bych chtěla všechny opravdu pozdravit. Je mi velkou ctí být tady v Budějovicích. Jezdím sem často, ale tak nějak normálně jako každý jiný člověk za nákupy. V Bechyni to nemáme, to, co vy máte tady. No, na takovouhle otázku se mi těžko odpovídá, kdy moje cesta začala, protože to potřebuji ohraničit inkarnací. Tak jestli třeba v téhle inkarnaci. Tak pro začátek začněme touto inkarnací. Já jsem taková, já už jsem přicházela do života, mám to ve vědomé paměti, tak já jsem taková zodpovědná, protože jsem přicházela do inkarnace, bylo to spojeno s takovým průvodcovstvím. Vlastně než jsem šla do inkarnace, tak jsem dostala duši k sobě, dostala jsem průvodcem. Mám to ve vědomé paměti, ještě před inkarnací z vyššího bytí bylo rozhodnuto, že nepůjdu sama. A tak jsem byla velmi ráda, protože jsem šla v zodpovědnosti, ve velké zodpovědnosti, abych předala to, co teda předat, nebo zprostředkovala spíš to, co zprostředkovat mohu. A měla jsem tu svoji bytost u sebe, která ale se mnou nenarodila. Já jsem se narodila sama, ona mě řekla, že její průvodcovství končí v okamžiku před porodem. A já jsem se docela zděsila, jsem říkala, a jak to, ty mě v tom necháš? A ona říká, ano, dál už půjdeš sama, já ti jenom otevřu cestu. A šla tedy jako první. A já jsem v té chvíli jsem si uvědomila, já si něco pamatuju, něco vím, ta moje duše, něco vím, co jsem tady prožívala, řekněme, v nějakých předchozích inkarnacích a proč přicházím teď, co teda bych mohla, že bych mohla se stát tím nástrojem pro nějaké předávání. No a tehdy to v podstatě začalo, ale taky to tak trošku skončilo, protože já jsem si prožila, jako každý si něco prožijeme na začátku, prožila jsem si ten velký strach, že jsem na to sama. A já jsem na to sama a jak já to zvládnu, když vlastně si tady s tímto světem vůbec nevím rady. Takže takhle to začalo a nezačalo. No a postupně vlastně celým mým životem, já jsem žila takový úplně obyčejný život té malé holčičky, která ale pozoruje svět. Která si je vědoma tam někde vzadu, že je tady pro něco a ta zodpovědnost tam mi zůstala a někdy ji umím přehnat. A proto, když dostanu otázku, tak se v té zodpovědnosti vůči celé planetě snažím tu odpověď říct prostě absolutně. A to je někdy ke škodě věci. Ne, já musím říct si, že jsem pochopila, že dnešní večer nebudeme obcházet, ale šli jsme rovnou tedy k jádru věci a rovnou hezky zhluboka s inkarnacemi a s tvým důležitým úkolem, se kterým si na svět přišla. Mnozí z nás víme, protože celkem předpokládám, když se dívám do vašich tváří, tak jsme tady všichni hledači toho, proč jsme sem přišli a vlastně co tady můžeme pro to naše bytí a pro to naše okolí udělat.
tak samozřejmě víme, že jsme vyrůstali už mezi úžasnými učiteli, kteří třeba mezi námi nejsou. A mě teď v souvislosti, když si vyprávěla ten tvůj úplný začátek, napadly třeba manželé Tomášovi, kteří nám tady nechali a zanechali velký odkaz, paní Boženku Cibulkovou. A samozřejmě bych takhle mohla jmenovat dál a dále. Ale zaplať pánbu, tady máme v tuto chvíli žijící Ernestínu. Za tebou jezdí opravdu obrovské množství lidí a velkému množství lidí pomáháš. Vědomí srdce. Čemu se věnuješ a jak pomáháš? Vlastně základem celé té mé práce je úplně náš obyčejný život. To je základem celé naší cesty i našeho hledání, nebo tedy možná objevování, nalézání, abychom nebyli ti věční hledači, ale taky nalézali. Úplně obyčejný život, který je v určitých schématech. Takže já se v základě u těch lidí věnuji tomu jejich prožívání toho, co žijí sami se sebou, protože my se opravdu neznáme. My se známe jenom na nějaké vrchní slupce, co žijeme v té vědomé mysli, ale to, co nás ovládá uvnitř, tak to málo kdy si umíme vůbec pro sebe zviditelnit, kdy třeba chceme. Ale máme tam takové ty bezpečnostní pojistky, aby nás nebolelo to, co se o sobě dozvíme, protože už to, co vím, je dostatečně nějaké, tak mohlo by to být horší. Ta cesta je v podstatě obdobná, jako jsem prošla já. Já jsem musela prošlapat tu cestu stejně jako ti lidé, se kterými dneska si dovolím pracovat. Musela jsem udělat všechny ty hlouposti, se kterými oni přijdou a se za ně třeba i stydí a nevědí si s nimi rady. Tak protože jsem jimi prošla, protože jsem byla v té situaci na své cestě, takže jsem si sama musela poradit z těch různých potíží nebo i slepých uliček v mém životě. Tak dneska vím, že ta cesta je z toho ven a opravdu souvisí s tím, co žijeme sami se sebou a je důležité, je prostě základem podívat se do svého centra a uvědomit si, jak jenom takovou drobnost, v uvozovkách ve velkých drobnost, jak já se dívám na sebe a jak se dívám na ty druhé lidi. Ti, kteří jsou okolo mě, co obsahuje můj pohled. My se třeba podíváme a řekneme si, ten je nemožný. A nebo, jo, ten se mi líbí. Ale to je právě ta vrchní slupka. A co je pod ní? Co všechno ten pohled, kdyby mohl mluvit, co by ten pohled všechno řekl. A to bychom se o sobě dozvěděli věcí. Třeba bychom se dozvěděli, že závidím. Že závidím tomu druhému člověku. Když třeba říkám, on je nemožný, tak se můžu dozvědět, že to, jak on se chová, nějak nemožně. Takže třeba já jsem si nikdy nedovolila. Jenom to považuji za nemožné, protože mně je to zakázané. Já jsem si takhle nikdy nedovolila, no to ani náhodou se projevovat. A on si to dovolí ještě ke všemu přede mnou, že? Je to jednoduché, je to náš obyčejný život a snažím se, aby lidé pochopili, nakolik úspěšně, to už je individuální záležitost, ale snažím se pomoci lidem, aby pochopili, že žijí vlastně neustále jedno a to samé. Že my všichni, mě nevyjímaje, žijeme jedno schéma, které nasazujeme všude, úplně všude v každé situaci, ve které nám jenom malinko jde o naši hodnotu, o naši důležitost, o naši přijatelnost, o naši potřebnost, o naši zajímavost, o naši kvalitu, přijatelnost. A když hovoříš o schématu, tak myslíš tím schématem jakoby schéma všeobecné, které máme, že přistupujeme k daným situacím, anebo právě to schéma, které jsme si vytvořili v dětství, vlastně jakýmsi programem,
který jsme přijali právě v tom dětském čase, kdy jsme se začali utvářet a vlastně ten program si sebou neseme dál. My jsme se s Miladou, když jsme jeli sem, tak mě Milada vyprávěla příběh, že teď čte knihu o ženách, které se neustále provdávají a vyhledávají vlastně muže, kteří jsou na hranicích zákona. A vlastně většina těch žen na samém počátku měla právě tyto problémy v dětství, že většinou jejich buď to rodiče nebo prarodiče nebo někdo blízký je tímto způsobem buď vychovával nebo zneužíval, nebo prostě tyto ženy vyrůstaly v tomto prostředí. A můj dotaz zní, každý jsme na tom samém počátku prošli nějakou cestou, nějakým vývojem, bylo nám něco dáno. A neseme si tento program dál? Neseme. Neseme a někdy neseme si ten program i přes mnoho inkarnací. A platí obojí, co jsi říkala. Platí i to, že máme každý svůj individuální vzorec, jakési osobní tvrzení, přesvědčení o sobě i ve vztahu ven. Ve vztahu ven znamená k životu, k rodičům, k tomu, co mě čeká. Čili k těm důležitým lidem, kteří jsou součástí mé cesty, no a samozřejmě ve vztahu k sobě, tam uvnitř, ke svým schopnostem, ke své kvalitě a tak dále, jak jsem říkala. A tento individuální program, který všichni máme, má společný základ pro každého člověka. Takže máme jakýsi archetyp v sobě, na kterém všichni stavíme a tvoříme tu jedinečnou formu tohoto jednoho archetypu. A ten archetyp, ten říká, nesmím selhat, nesmím zklamat, musím být dostatečně hodnotná, musím se zalíbit, nezasloužím si lásku, když nebudu dostatečně výkonná, nějaká onaká. To jsou různé verze, ale všem nám jde, dovolím si to říct, při vší úctě k nám všem a k životu, všem nám jde o to, abychom byli přijímáni, abychom měli pocit hodnoty, a když nám ho nedá někdo zvenku, tak to já si ho vybojuju sama, ale jde nám o to dokazování, o ten pocit, to procítění, to je hodně důležité, že nám jde ne o to vědět, ale o to procítění, že jsem dobrá, že jsem přijímaná a tím pádem si zasloužím lásku a tím pádem nezůstanu sama a opuštěna. Vyčleněna v tom archetypu, který neseme všichni v našem nevědomí, tak je vlastně základní pocit strach ze selhání a strach z té vyčleněnosti, z opuštěnosti, ze samoty. To máme všichni stejné. Ale jak je možné, že tento model, tento archetyp, který máme všichni stejný, proč s ním vůbec na ten svět jdeme? Proč království boží je tak moudré, krásné a dokonalé a přesto nás pošle na svět s tímto modelem? No to bychom si nejdřív museli říct, kdo nás sem posílá. Že jsme to vlastně v tom svém jáství, v tom svém božském, v té své božské podstatě sami sebe poslali sem. A teď je otázka, z jakého úhlu pohledu se na to podíváme, nebo odkud, ale když to řeknu, pokusím se srozumitelně, my jsme světelné bytosti. Všichni, teď tak, jak tady jsme, tak všichni jsme světelné bytosti, jsme nádherné bytosti. To božství, používám pojem božství, někdo si to nazve vyšší vědomí, ten používám také, někdo říká univerzum, je to jedno. To vlastně to vyšší bytí, všichni jsme nádherné bytosti a tato úžasná bytost má velkou sílu a má sílu temnotu přetvořit ve světlo. A my vlastně tady přicházíme sem, protože naše duše, ta naše bytost je dostatečně vyspělá na to, aby zvládla ten strach, temnotu, která tady v tomto prostoru je, aby ji zvládla přetvořit v lásku bez podmínek. Je to vlastně ten proces, kterým my přetváříme
přetváříme tento prostor. Říká se, že strach je prostor, který ještě nepoznal lásku. A díky tomu se v té naší vyšší bytosti stáváme bytostí zkušenou, vědomou, protože ta naše bytost ví, že láska je. Láska, protože s láskou je spojena, z lásky je vyzářena. Ale ten prožitek, jak se žije láska, ten je tady v tom fyzickém těle. Takže přes tu proměnu my prožíváme sami sebe, prožíváme sebe jako tu bytost lásky a tím pádem se obohacujeme a zvědomujeme. A bez fyzického těla to projevení lásky nemůžeme prožít? Ten prožitek fyzický, jak to chutná, je to stejné, jako mám takové mně příjemné přirovnání, my víme, že růže voní. Ale co to je, že růže voní, poznáme až teprve, když si přivoníme. A tento svět nám tohle umožňuje. No ale to si teda dovolím, když tedy odejdeme z toho fyzického těla a teď jsme tedy zase v jiných rovinách, třeba navrácení právě tam, odkud jsme vzešli, ale my si přece ty pocity všechny pamatujeme. My víme, jak ta růže voní, my víme, jak to jabko chutná, my víme, jak je to hezký mít někoho rád, anebo o někoho přijít. Ale prožitkem vytvořit prostor lásky, to něco stojí, nějakou námahu. My tady prožíváním tvoříme prostor lásky k sobě i k druhým. Takže tady jde o ten prožitek, o ten život. A tvoříme tím, každý z nás je tvůrce života. Vším, co neseme, myšlenka, pocit, skutek, vůle. Každý z nás je tvůrcem prožívání té vyšší bytosti. A vyšší bytost, kterou jsme, se skrze každého z nás prožívá. Ernestínko, já se dovolím přejít k jednodušším věcem. Třeba jako pro mě je snadněji pojmenovatelné, když dovolíš. My jsme tady součástí měli představení, které se týká i tebe, vlastně o dívce, která komunikuje s anděli. Tyhle ty bytosti jsou naší součástí a já vím, že ty jsi od malička byla dívkou, která měla vlastně ten vhled a průhled do těch světů, které jsou okolo nás. Jak ty vnímáš anděly? Stejně jako je to ve tvém představení. Jsou to bytosti, které jsou tady pro nás. Je to součást celého stvoření a je na nás, abychom se k ním obraceli a důvěřovali jim a v důvěře tu jejich sílu, moudrost vlastně používali. Je to obrovská síla, je to naše součást celého stvoření. A ty, když vlastně jsi už jako malá dívka vlastně měla tyto prožitky, že jsi vnímala tyto skutečnosti, tak narodila jsi se v rodině, která to přijímala, anebo jako tady ta dívka si vlastně měla velmi těžké dětství díky tomuto vnímání? Dětství jako takové jsem těžké neměla, byla jsem jako dítě milovaná, ale těžké to bylo právě v tom, že jsem měla ten svůj vnitřní vhled. Vnímala jsem tu božskou podstatu, tu světelnou bytost, ale tatínek byl voják z povolání a ono se dost o tom mluvit nedalo, že? Nebo vůbec nedalo. No a do kostela jsem nechodila, protože tam kostel nebyl, kde jsem vyrůstala, takže byla jsem s tím sama. Ani jsem neměla nějak odvahu něco v tomto směru říkat. Jednou jsem svému tatínkovi řekla, velmi mě miloval a já jeho taky. A jako dítě jsem mu jednou řekla, a kdo je to Kristus? Protože už jsem to slovo slyšela taky venku a on mě říká, toho si lidi vymysleli, aby se měli čeho bát. A v té chvíli já jsem se zavřela. To byl ten okamžik, když už jsem si nedovolila potom nikdy víc cokoliv se zeptat, cokoliv vyjádřit,
Vlastně jsem svému tatínkovi něco z toho řekla, až už jsem byla hodně dospělá žena. Hodně dospělá žena a uvědomila jsem si, že když jsem mu to řekla, co žiju jenom tak lehce, ani ne tak, jak jsem to tady na vás vybalila dneska. Co to na nás pěkně vybalila. A řekla jsem mu jenom něco a jemně a uvědomila jsem si, jak z toho má obavy. Ale bylo úžasné, když už teda jsem se dotkla tohoto prožitku. Můj tatínek byl těžce nemocný, já jsem věděla, že mohu pomoct jiným lidem. Už byl i tady v Bechyni se mnou a jemu jsem ale pomoct nemohla, protože jeho cesta byla jiná a ono se taky říká, že doma není nikdo prorokem, že jo. A když potom odešel ze života, tak bylo úžasné, že moje maminka za mnou přiběhla, tatínek zemřel v nemocnici a maminka za mnou přiběhla. Byla z toho taková celá rozechvělá a přiznala se, že za ní táta přišel. Že za ní přišel, ona mi říká, představ si, on prostě tam byl, on zemřel a byl se mnou a říkal mi, a zářil a říkal mi, že můžu být klidná. A dal najevo, že je vlastně v pořádku, že může být i ona v klidu. Takže pro mě to bylo krásné, že ta jeho duše, jeho jádro, ta jeho podstata se takhle hezky vyloupla z toho těla a byla vědomá. Přišla se rozloučit. I ta maminka si na to sáhla. Byť je velmi opatrná ve vztahu k tomu, co já žiju. Ale zase na tebe dbá na to, vaří ti, aby si jedla, dobře se stravovala, protože ty na to kolikrát i měsíc zapomeneš. Když kdekoliv potkáte Ernestínu a chtěli byste ji pohostit, tak ona má nejraději teplou vodu. Proč piješ teplou vodu? Tak nějak se to přirozeně vytvořilo, že si mě ta teplá voda oslovila. Já jsem získala na jedné naší krásné společné akci Nikdy nebyl čaj a získala jsem tvoji termosku a hned jsem zjistila, co piješ. Já jsem trochu překvapena, jak jsi na sebe přísná. Oni se o mě starají, ti lidičkové kolem mě a hlídají mě, abych dodržovala pitný režim a vědí, že teda tu teplou vodu abych měla pořád. Je to příjemné, ona teplá voda, horká voda, je to divné, že jo, co si dáš, horkou vodu. Tak současný partner mojí maminky, když přijdu a chce mě pohostit a dá mi tu horkou vodu, tak mi k ní dá lžičku a říká, jestli si mohla aspoň zamíchat. Horká voda, teplá voda, je to divné, ale když si na ní člověk zvykne, tak je moc fajn a naše tělo očišťuje, energetizuje, pomáhá nám. Snadněji ta teplá voda i vezme to, co nás zatěžuje a odnese to, snadněji to pozbírá a odnese to pryč. A ta energie je skutečně dobrá, prospěšná pro naše tělo a mimo jiné například horká voda působí preventivně proti infarktu. To je jenom taková jedna stránka věci. Já teda musím říct, že ráno také piju teplou vodu. Dokonce jsem to naučila i naše malého syna, kterého jsem seznámila s Borisem Tichanovským a Gabík má rád hodně sladký a Boris řekl, že by bylo dobré, aby ráno jako správný bojovník začínal teplou vodou, tak vždycky mu ráno tam dám tu skleničku teplé vody a říkám nejdřív voda. A už se naučil, že začíná také s teplou vodou. Je to příjemné, dokonce i lidé, kteří jsou zvyklí ráno na kafe, tak když potom přejdou na tu teplou vodu, tak sami pocítí, že se v nich děje změna fyzicky, že je to pro ně příjemnější, tak můžete zkusit. Za tebou nechodí jenom ženy. Musím říci, že v tvém okolí znám velmi mnoho opravdových mužů. Musím říct, jak od vizáže, tak i od skutku a od činu. Mužů velmi moudrých, talentovaných,
kteří vlastně dělají velmi mnoho pro společnost, uznávaný a jsou tvými žáky? Učí se u tebe. A já právě, jak si na samém začátku řekla, že velmi často se na sebe takhle koukáme a hodnotíme, jaký je ten druhý a není, tak já se pořád tak na tebe koukám. Víš, a říkám si, ty jsi taková křehká víla a za tebou chodí ty rafani. Co ty jim předáváš? Ono i ti rafani mají svoji vnitřní cestu, svůj vnitřní život a i ti rafani potřebují objevit, každý jednou dozrajeme, objevit to své hlubší nitro. Ten svůj hlubší rozměr, tu svoji sílu, která není jenom v hlavě a v těle, no, která je vlastně zatím. A je to úžasné, když i takový, jak říkáš, ten rafan, ten chlap, když si sáhne na to světlo ve svém nitru, když objeví zrcadlení niterném, objeví sám sebe, tak získá větší jistotu. Ví, že je na správné cestě, může té síle vnitřní důvěřovat, spolehnout se na ní. Nemusí hledat to spolehnutí tolik v tom vnějším světě. My hledáme to spolehnutí tam venku, že jo, na koho se obrátit, na koho se spolehnout, abychom zjistili, že největší spolehnutí je vlastně v nás. A i tito lidé potřebují tu sílu pohlazení lásky, že jo? To nitro, ta bytost v nás, to je bytost lásky. A i pro mě je to důležité. A hlavně ta vnitřní moudrost je obrovská síla, když nemusí. Ti lidé, oni jsou zodpovědní, že to jsou podnikatelé, jsou politici, to jsou lidé z různých oborů a důležitých, zodpovědných. A i pro ně je nesmírně důležité, když na té své cestě dokáží používat tu vnitřní moudrost, tu vyšší moudrost. Protože ta je úplně jiná než rozum. Vlastně se jí mohou otevřít a mohou se také nechat vést. A mohu se tedy zeptat konkrétně, protože vím, že už vždycky Ale my jsme zvědaví. Vím, že už příliš nepracuješ individuálně, pracuješ spíš ve větších skupinách, tak jak vlastně takový seminář nebo tvá práce s lidmi probíhá? To záleží na typu semináře. A jaké semináře máš? Je to takový, jeden je takový základní, kdy se člověk opravdu setkává se sebou a s tím prožíváním, co si to sám se sebou tvoří, jak se dívá na sebe a na svět. A aby si dokázal pojmenovat, aby dokázal uvidět ten filtr, přes který se díváme. Všichni se díváme přes filtr. A ten filtr něco pustí, něco nepustí. Takže to je takový základní seminář, který považuji za nezbytný na té cestě, abychom z těch iluzí vyšli, z těch iluzí, které máme ve svém pohledu na sebe a na svět. A jak probíhá? Jak probíhá? Kromě toho, že jim řeknu několik těch základních informací jako nabídku, ať ji přijmou nebo nepřijmou, tak například si sedneme do oblíbených dvojic. To když řeknu, že půjdeme do dvojic, tak mi absolutně vždycky. Musím říct, že to na Joze taky, když se řekne do dvojic. Teď jako ty lidi zoufalé hledají koho druhýho k sobě chytnou. Musím říct, že dvojice taky nemám moc ráda. Ano. Co je důležité, že... Teda já jsem postřehla, že se tady směje hodně tvých absolventů. Ano. Znají to. Snažím se jim nabídnout, umožnit, aby se otevřeli sami sobě. Dělají to pro sebe, že? Takže aby začali mluvit o tom, co v podstatě před sebou i před druhými celý život skrývají. Aby se přiznali k těm pocitům, co obsahuje jejich pocit. Aby se přiznali k tomu, jaký mají špatný pocit, co obsahuje tento konkrétní vztah k nějakému člověku. A aby se dokázali na ten vztah, na sebe podívat úplně jiným obráceným pohledem.
Takže aby uviděli tu fikci, kterou si vytváříme v hlavě. Je to takové to, já si myslím, že ty si myslíš, že já si myslím. Tak abychom se z tohoto omylu vyvedli, ale poznali tu skutečnou pravdu, že na druhé straně je člověk, který má stejný svůj nějaký vzorec, má stejný svůj strach o svoji důležitost, o svoji hodnotu. Že ten druhý člověk vůbec nic nedělá kvůli mně. On se jenom brání kvůli sobě, aby si uchránil nějaký svůj pocit. A toto se snažím těm lidem zprostředkovat. Záleží samozřejmě na nich, nakolik jsou ochotní se sobě otevřít a přiznat, být upřímní, protože to všechno před cizími lidmi, že jo, přinejmenším před jedním, by měli říkat. A to je hodně důležité, aby vlastně dali ven to, co i před sebou sami nechtějí vědět, je to osvobozující. Tak to je jedna část a nezbytnou součástí všech akcí je vlastně ta cesta do nitra, s tím spojená ta cesta meditace, do sklidnění, do uvědomění si souvislostí a je to pořád jedno a to samé. I když ten člověk přijde 3. rokem, já nevím, pokolikáté. Takže nenastala proměna? Ne, nenastala, ale ten člověk zjišťuje, že ať se setká s jakýmkoliv tématem ve svém životě, že on sám žije stále to samé. A že je jenom na něm, aby udělal změnu. A snažím se je vést k tomu, aby, když si přiznají pravdu o sobě, o tom svém prožívání, aby tu pravdu přijali. Aby přijali i to, co se jim v životě děje. To je součást těch technik, meditací. Aby přijali to, co se jim v životě děje, protože dokud to nepřijmeme, tak se s tím nikdy nesrovnáme a vždycky nás to bude provázet. Aby viděli, že život je zrcadlení. To, co mám uvnitř, to se mi projevuje venku. Ono se nám to nelíbí, ale holt je to tak. A vlastně to přijetí, že mi život přináší situace, že já se nějak chovám, přijetí toho je nezbytné proto, že když to neudělám, tak se trvávám v boji. Ve vnitřním boji se sebou i se světem. No a pak je to sisyfovská práce a nastoupím to, co dělám celý život, že budu hledat tu hodnotu někde venku, v něčem, nějakém dokazování, ale uvnitř se štěstí nekoná. A ta cesta vede k tomu, aby jsme to štěstí, radost žili tam uvnitř v sobě, bez ohledu na to, co se děje venku. Abych já tam byla tou šťastnou bytostí. Všichni na to máme. Taky jsem to musela pochopit, že prostě i já mohu být tam uvnitř šťastná, že nemusím být jenom tichá a smutná. A umíš se třeba jako opravdu úplně odvázat? Nebo jsi pořád jako ta moudrá, klidná, pozorující? Že já bych řekla, že jsem tak nějak úplně normální. Ono to jenom tak vypadá, že mám dnes výhodu, že věci vidím hlouběji, než je běžně zvykem. Ale v podstatě já vím, že jsem úplně stejná jako kdokoliv jiný. Jenom každý máme teď otevřené to okno nějak. Odvázat se. Mně se líbí, jak jsi poctivá, že chceš mi odpovědět správně na tu otázku. Odvázat se, tak určitě ty zkušenosti v životě také mám. Jdeš na to ze široka. Ne. Já si uvědomuji, co obsahuje nebo slovo vyjádření odvázat se v tom běžném pojetí. Já jsem šťastnou bytostí a nepotřebuju ten vnější prožitek. Takže odvázat se, ale jsem odvázaná jinak. Já si rozumím, ale to neznamená vždycky, že mi rozumí ti druzí. Ale když jsi se svými vnoučaty, tak já vím, že si s nima dokážeš krásně zařádit. A to máš pravdu, to se dokážu odvázat, ano, to si užíváme. To si hrajeme na koníky, ten kůň jsem já. To jsem
jsem ráda, že si nás ubezpečila, Koriku. A někdy moje snacha, úžasná bytost, tak jenom tak projde a vidím v tom jejím pohledu, no kdyby tě tak viděli ty absolventi. Mně se líbí název jedné knihy, kterou velmi doma často opakuju, a přitom ještě přiznávám, nečetla jsem ji. Procitni a chechtej se. A já vždycky ráno říkám svému synovi, který opravdu velmi nerad vstává a jde do školy a jako zavrtává se do těch peřin hloubš a hloubš, tak já ho vždycky začnu prostě řechtat a zpívám mu písně a jsem ochotná udělat cokoliv, jenom aby se procitl a chechtal. Je to velmi těžký, ale přece když člověk hned ráno, i uměle, tak je to hned všechno snazší. Taky mnohokrát začínáme takovým tím šklebem, když jim říkám, prodýchej se a s výdechem se usmívej. Pojďme si to zkusit, co říkám. Ano. Můžeme. A cítím, že už tady někdo občas jako, jak je vzduch odchází, že má tendenci si zívnout, tak pojďme se s úsměvem prodýchnout. Zkusme. Já si dovolím vám tykat, jestli vám to nebude vadit, tak zkuste se, jenom tak se nalaď na svůj dech. No, jenom pozoruj, jak tvoje tělo dýchá, nic víc. Můžete usnout, i když... I tak budete mít prožitek. Jenom pozoruj, jak tvoje tělo dýchá v klidu, nic víc. Teď není nic jiného důležité, jenom pozorování tvého klidného dechu. Nic jiného není. Jen tvůj klidný dech. Nádech a výdech. A jestli chceš, tak se s výdechem usmívej. S každým výdechem se usmíj. Fyzicky se usmíj. A s každým výdechem se usměj trošku víc. Ještě trochu víc. Jen se s výdechem usmívej. A teď si představ, že máš úsměv i uprostřed hrudí. Přes celou hruď máš úsměv. A ten úsměv je stále větší. Usmíváš se. Tak jak se usmíváš, tak si představ sebe sama někde ve své každodennosti. A jen se na sebe dívej a usmívej se. A vnímej, jak se usmívá tvé srdce. V hrudi, ve své hrudi máš velký úsměv. Láskyplný, přijímající, úsměv, který je plný pochopení. Je trpělivý a laskavý. A stále se na sebe díváš. Usmíváš se ty, usmívá se tvé srdce. A podívej se i na nějakého člověka ze své každodennosti. A jenom se usmívej. Žádná myšlenka, kromě úsměvu. Klid.
jen úsměv. A připomeň si, že se usmíváš také ve své hrudi. Že tvoje hruď je jeden velký úsměv. Ten úsměv je laskavý, chápající, moudrý. Opusť svého člověka a jestli chceš, podívej se na celý svůj život. Na všechno to tvoření. Jednotlivých situací, vztahů. Tvoje duše se v těch situacích prožívá. Život ti to umožňuje. Tak se usměj, jestli chceš. Stále dýcháš vědomně. Díváš se na svůj život a usmíváš se. I tvé srdce se usmívá. Nádech a s výdechem se v úsměvu otevírá tvoje hruď. Nádech a s výdechem úsměv. Záleží jen na tobě, jestli si to ponecháš. Já ti děkuji. Já si to určitě ponechám. Protože já jsem zjistila, že když se neusmívám, tak vypadám přísně. Tak se vlastně pořád usmívám kolikrát, i když mi nejde do smíchu, tak se usmívám. Mě to připomnělo, že na józe je takový hezký cvičení, že já jsem chodila minule ke své 90leté přítelkyni Věře Ždychincové, která stále učí. Vlastně to byla jedna z prvních žaček Maheshwaranandy. A takový průměrný věk na naší józe byl zhruba 87 let. A Věra nám tam dávala takový krásný cvičení, že jsme leželi na zádech, museli jsme dát nahoru ruce a nohy, takhle s něma klepat a u toho se chechtat. A teď bylo úžasně, jak postupně ty ženy, ty dámy, prostě v těch krásných letech tam hejbaly těma nožičkama, ručičkama a postupně jsme si rozesmáli opravdu neuvěřitelným způsobem celý sál. Takže úsměv je nádherný. A je hodně důležitý, opravdu stojí za to někdy se, tak jak říkáš, i donutit k tomu. A když se naučíme nádech a výdech, i ten šklep někdy, který vyloudíme, tak stojí za to, protože on nás přirozeně přelaďuje. Přirozeně mysl začíná jinak pracovat a je to tak jednoduché, máme to sebou neustále. Proč ne? A když si ještě představím ten úsměv tady v hrudi, tak mě to v mnoha situacích může pomoci. Aspoň teda mě to pomáhalo. To byla krásná ukázka z jedné z tvých prací, jak pracuješ se svými žáky. A jedna z dalších věcí, která se tebe týká, je sborovna. Zní to teda, promiň, nevím, jestli u toho má každý dobrý pocit. Sborovna, no to je to moje iniciativa, přiznávám se k tomu. Nazrál čas, kdy prostě jsem vnímala, že je důležité, abychom se my lidé, kteří nějakým způsobem působíme v různých oborech ve společnosti,
pracujeme s lidmi, tak abychom se začali setkávat a abychom naplnili cestu spolupráce, protože o spolupráci mluvíme, doba spolupráce, vzájemnosti, sdílení. Je to vlastně téma dnešní doby velice důležité a kdo jiný tedy, když ne ti, co o tom hovoří. Takže abychom se i my dílem uvolnili ze svých povinností, přestali být ty individuality, osobnosti sami na své cestě, ale abychom své síly spojili. Takže jsem oslovila několik takovýchto lidí a setkáváme se, už vlastně 2 roky se scházíme a učíme se tvořit společně, iniciujeme větší setkávání dnes pod názvem Kruh země, psáno velké Z a velké M. A říkáme si sborovna, ono to tak nějak přišlo samo, když jsem vysvětlovala, o co vlastně jde, tak jsem říkala, každý jsme v tom svém tématu, ve svém předmětu, v každodennosti, ve svém životě, v práci i v soukromí. No a můžeme se takhle setkat občas a oni říkali, jako učitelé ve sborovně, že jo, a už to bylo. Už to zůstalo, takže jsme taková sborovna, ale my jsme si to pojmenovali, že nejsme sborovna, ale že naším cílem nebo smyslem je býti sborem rovných, což je v názvu toho sborovna, sbor rovných. V této sborovně se setkávají politici, umělci, lékaři, opravdu lidé všech možných zaměstnání a tvoření. A já bych tak předpokládala, že z té sborovny jednou vzejde možná nějaká proměna hlubší směrem k národu. Brzy máme před volbami. Jak to vidíš, jak to vnímáš? Bude lépe? Volby nebo to? tak nejdřív jak vnímáš volby a potom tu cestu sborovny na ty správná místa. I volby jsme probírali na posledním setkání, protože to patří k naší každodennosti a my jsme součástí, my tvoříme tuto společnost, že? Takže je to naše záležitost a i vládnoucí kruhy, no to, co se děje ve společnosti v tom sektoru rozhodovacím, tak je odrazem toho, co se děje samozřejmě ve společnosti jako takové, to si musíme přiznat. A já vnímám ten proces, ve kterém dneska jsme, jako velice důležitý. A teď teda možná nebudu oblíbená, ale já jsem za to moc vděčná. Protože ten chaos, který teď je, ten zmatek a to, co teď se vyvaluje ven, to je důležité, to je nezbytné, aby to všecko šlo pryč, aby se to přestalo skrývat a teprve potom může nastat změna. Takže volby, ať dopadnou jakkoliv, dopadnou a myslím si, že dopadnou tak, jak je prostě psáno, jak je to připraveno, abychom si uvědomili hodnoty a důležitost toho, co v životě opravdu má smysl a za co stojí za to. Co stojí za to, abychom se o to prosadili, zasadili, postavili. Takže takhle k těm volbám si uvědomuji, že už je to brzy, že příští týden? Příští týden. Ale co jsi zmínila ze sborovny, určitě ta naše aktivita, ta naše snaha směřuje ke společnosti jako takové. Jsem nastínila trošku a je pro mě velkou ctí, že si přijala nabídku na účast na akci, kterou připravujeme na příští rok v květnu, koncem května. Připravujeme velké setkání na Bílé hoře a bude to pod názvem Obroda České matrice. Že pokud si vzpomeneme na historii českých zemí, tak Bílou horu jsme se všichni, o Bílé hoře jsme se všichni učili. Pro mě je zajímavé, že datum 1620 si spousta lidí pamatuje. Tedy i já si mnoha nepamatuju, ale 1620 si pamatuju. A v té době došlo k velkým změnám, vlastně český národ nebo české národy ztratili na své hodnotě, na svém sebevědomí. Mnoho z toho našeho sebevědomí bylo potlačeno a záměrem té akce je vynést
informace o té pobělohorské době, o tom jakémsi stigmatu, které na českých národech se událo, které se potom otisklo na nás, tak tu informaci dát ven, ale hlavně prožít mimo jiné i formou meditací, prožít smíření, přijetí z historií a proměnu v tom našem nitru, abychom se stali zase v tom svém vnitřním cítění sebevědomými bytostmi, sebevědomými osobnostmi, které jsou tady v této republice, v tomto časoprostoru a mají co dát sobě a světu. Takže ta obroda české matrice. Jste zváni všichni. A to bude, vy už víte konkrétní datum, pokud vím. Konkrétní datum je 24. května, je to sobota na Bílé hoře, jak jinak. Tady musím říct, že je teda krásný dotaz. Kdy přichází duchovní partner? Potkají se společně v každém životě? Jak je pro nás důležitý? Já na to taky potom odpovím. Já teda musím říci, že za svůj vlastní život, já jsem svého manžela potkala, když mě bylo 17 let a tehdy jsme každý žil s někým jiným. A já jsem vyšla do té místnosti, což bylo v Činoherním klubu. A já jsem hned věděla, že tam sedí můj manžel. A bylo pro mě vlastně neuvěřitelně náročné, že vlastně dál budu muset být chvilku s tím, s kterým jsem přišla. A přesvědčit toho, který mě ještě nezná, že bude můj manžel. A že bude muset vlastně jako opustit tu, s kterou tam je. Ale jako bylo to poměrně velmi náročné, poněvadž on se hodně jako bránil. Byl ze mě poměrně zaskočen a překvapen, jako když ho neustále přesvědčuju, že on je můj manžel a že já to vím. A trvalo to poměrně opravdu velmi dlouho, jako několik let a mělo to různé, jako už dobré okamžiky, kdy to vypadalo, že už to dopadne a on se zase lekl a utekl. Ale tam jsem musela pochopit jednu věc, která mě prospěla už v dalším mém konání, že nesmím v životě, teď si s dovolením použiju takový lidový výraz, tlačit na pilu. Takže musím povolit. Protože on byl chudák tak strašně zatlačený do kouta, že už ani nemohl dýchat. Když jsem mu dala nadechnout a řekla jsem, tak si teda běž. Stejně vím, že se vrátíš. Tak to jsem si teda řekla už pro sebe. Tak on opravdu pak ten okamžik nastal a on se mohl nadechnout a přišel mi teda říct, že by si mě vzal. A musím říct, že tady to je velký štěstí, že samozřejmě ne, že bychom měli doma růžovou domácnost od rána do večera. Musím říci, že my jako zrozenci oba dva ve Štíru jsme poměrně někdy velmi bouřliví, teda musím říci bouřliví jako myslím v italském projevu, my už jsme starší pár a s dětmi velmi náročnými, ale vlastně v čem si uvědomuji velkou radost, že oba dva směřujeme a hledáme. A uvědomuji si, že mnoho žen, které přicházejí, někdy i těch pár krásných osvícených mužů, které takhle tady vídám v sále, tak se stěžuje na to, že ne každý má to štěstí, že má partnera, se kterým může vlastně prožívat to svoje probuzení, to, že má člověk některé prožitky a ty prožitky chce sdílet s tím druhým a když Bůh dá, tak jít vlastně krok za krokem vedle sebe, což velmi, velmi povzbuzuje. A my jsme dnes ráno si spolu povídali, protože jsme byli pozváni na takové společné povídání vlastně o nás dvou, o našem vztahu a uvědomili jsme si, jak moc se podporujeme tím, že spolu můžeme hovořit a neustále si předávat ty ženský prožitky a ty mužský prožitky a z toho vlastně vyvozovat ten závěr, jak to vnímáme a jak je ideální ten svět kolem sebe mít. No ale takhle si to hezky řekneme a pak zase něco přijde. Ale já jsem naučila svého muže, aby se na mě jako dlouho nezlobil. To zpočátku vztahu dělával, že měl tendence se urážet, ale to já nesnesu. Takže klidně jdu a hned se omluvím, říkám, ano, všechno je moje chyba, jenom se mnou mluv. Tak tady k tomu krásnému prožitku, teď ty, Ernestínko. Kdy přichází duchovní partner? Ono, kdy, na to se v podstatě nedá odpovědět, protože ta otázka
tak jak já ji vnímám, tak ta otázka je míněna na partnerství jako takové. A my jsme zase pod vlivem toho očekávání. Očekáváme, že ten duchovní partner přijde tehdy, když to bude ten rytíř na bílém koni a já budu ta úžasná a ta skvělá a teď už to klape, ale teďka žádný problém. A ono to tak není. Já možná, že toho duchovního partnera mám právě teď doma. To je přesně ten... Zatím ještě neprobuzeného. No, to je vždycky otázka, kdo je neprobuzený. No po ránu se to pozná hned. Že když si stěžujeme, že ten můj se nezajímá o to, co se zajímám já a já čtu ty knížky a on si toho ani nevšimne a on to znevažuje. Ale možná, že on už to ve svém nitru dávno žije a čeká, až mi to dojde, že jo? I to se stává. A potkají se společně v každém životě? Nedovolila bych si říct, potkají se v každém životě, protože my těch životů žijeme opravdu spoustu. A ta naše představa, že se potkáváme jako partneři, je také mylná. My se nemusíme vůbec potkat jako partneři. Se můžeme potkat úplně v jiných rolích a obohatit se. Ten náš život z pohledu naší duše je docela kratičký. No, jenom z toho lidského prožívání je to x let, ale z pohledu duše je to taková epizoda. Jednoduchá, takže dneska ano, zítra ne, pozítří zase ano. Ale nad čím bychom se u takovýchto otázek měli zamýšlet, je proč to potřebují, proč potřebují tu partnerskou duši třeba hledat, jestliže tu potřebu mám, nebo je to jenom prostě otázka zvídavá, což je v pořádku, ale jestliže tu potřebu mám, tak se mohu zamyslet nad tím, jestli já jsem teď tou optimální partnerkou pro svého partnera. Já jsem se nad tím zamýšlela mockrát. Že vlastně není třeba neustále čekat a koukat z okna, ale přeměňovat sama sebe. Protože jak se přeměním, proměním, jak začnu být spokojená sama se sebou, tak otevřu dveře a je tam. Stojí za to přijmout, že nám do života vždycky přijde ten partner či partnerka, na které jsme právě nastaveni, protože ten magnet jsem já. Já jsem magnet, který chodí po světě a který si přitáhne přesně zrcadlový obraz. Co mám já v sobě, má i on. Jenom forma projevu navenek je obrácena. Tam, kde já zalízám, on útočí, kde já útočím, on zalízá. Ale to nitro máme stejné, my se přitahujeme, opravdu říká se vrah na bráně se dá, ale přitáhneme se stejným vnitřním prožíváním, se stejným vnitřním nastavením, o kterém nemáme samozřejmě ani tušení. Takže my jsme ten magnet a to, co v sobě změníme, jak přestavíme, přenastavíme ten vnitřní magnet, tak podle toho přijde ten on někdo, který mi ale vždycky s láskou přinese to mé téma na talíři, že jo? Takže já si vždycky můžu objevit samu sebe. A o tom to je, že objevujeme sami sebe. A my chceme, aby ten druhý už byl konečně dokonalý, abych už konečně potkala toho, který mě je hoden. A v každém případě v tom čekání je dobré, musím říci, krásná havajská metoda Ho'oponopono, kterou také určitě většina z vás zná. Když prostě neustále očekáváte, tak, nebo očekáváme něco, to jedno jestli partnera, nebo práci, nebo nějakou proměnu, tak my si ji můžeme vlastně přivolat tím, že člověk promodluje sám sebe, tu svoji situaci, miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Můžeme cokoliv, všechno začíná a končí v naší hlavě. Všechno, celý náš život je tvorbou naší mysli. Všechno jsme si vytvořili. Opět se nám to nelíbí, vytvořili jsme to, vychází to z našeho nitra. A je to prostě tak, ale zase musíme počítat i s těmi několika inkarnacemi. Nejenom s touhle. No já jsem ráda, že vesmír k nám byl tak milostivý a vytvořil nám toto společenství dnešního večera. Že jsme se tady s tebou, s vámi mohli setkat,
otevřít mnohá témata, některá těžká, některá milá, některá k zamyšlení. A třeba nám dojde dneska ano něco, zítra ne, pozítří zase ano, jak jsi říkala. To mě připomíná ten starý český film, tam to bylo taky včera, dnes a zítra. Takže včera, dnes a zítra na setkání a při setkání s Ernestínkou Velechovskou a s vámi. Děkuji mnohokrát.